Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Actually, líbí se ti ta čepice, kamo, jak se ti může líbit čepice, kde je napsaný Free Fortnite, co je na té čepice hezkýho. Tak ty jsi napsal na čepici kámen. Jak jsem já na tom? A ježiš, milion IQ, nikdo sem nepadá. Jestli sem bude někdo padat, tak je to Čech a okoukal moji taktiku. No, je to easy, chat, je to easy. Není to nic těžkýho. 4 body máš? Nevím, nepočítám, jak dlouho žiju. Vím, že mám 25 jablek, to je jediné, co si počítám. Jako, nevím, no mě ta farma fakt přijde risky. Já jsem říkal, že jsem s tou boltkou dneska střílí líp. Let's go. Vezmu augavý meč. Ty vole, jsem se posral málem, holy shit. Co ti jebe? Ok, nice, už nechci auga, dejme tohle. Ok, nádherný loadout, já jsem nechci jít. Nebo chci? No, zkusím to. Na tom baráku byl PL, je to možný, hele. Každopádně mám 2 pery, 6 crash padů. Jako já tady nepotřebuji movement na late game, tady žádný obří late game nebude. Co dělávaj ty jabka, booster plus, nic. Zatím můžeš, ale máš šanci vyhrát ten notebook nebo něco, když budeš mít hodně jablek. Jenomže ono je nejhorší, že vám to ty jabka nepočítá a zároveň ani nevíte, kolik mají jablek ostatní. Takže vy můžete mít na konci turnaje 300 jablek, ale když vám Epic Games nepošle e-mail, že jste měli dost jablek, tak se nic nevyhráte. A divný, že píšou e-mail, to skemnou určitě bez tak ještě. Nepřijde e-mail nikomu a řeknou, že nikdo nejedl jabka, podle mě. To 240 lidí, co sní nejvíc jablek za celý turnaj v Evropě a to 240 lidí, co sní nejvíc jablek za jednu hru v Evropě. Když budeš v jednom tady těch dvou kategoriích, tak se vyhrál. Nebo by. Já fakt nevím, jak to bude. Já vám nechci říkat, že tady vyhrajete notebook, když sníte 50 jablek za hru a pak nevyhráte, že jo? Jako podle mě ani Epic Games ještě neví, jak to s ním udělá. Takže to ještě podle mě bude zajímavý. Ty vole, kdybych mu jebl, holy shit. Come on, to... Kdybych s tím měl trošku lepší aim, tak ten týpek mohl být dead dávno, to... Proč takhle běží? Jako... Přijde mi, že každou chvilkou naběhnu do bušek, kde někdo bude kempit a čekat na skin. Hraje to moc lidí, je to možný. Proto to někomu nejde spustit. Protože co si bude... Za prvý je to free Fortnite, za druhý je to první cup, který je přes všechny regiony, kde můžete získat skin. A je to docela lehký získat skin. Plus tam je tak šiltovka. Ty další věci, že jo? Halo, co děláš, kámo? Jebe tě na hlavu? To úplně miluju tohle, když někomu dělám. Za co dostanu k šiltovku? Top 8k v Evropě. Bodově. Tak šiltovka, by the way, u té šiltovky nezáží, kolik sníte jablek, jo, čete to, prostě musíte být top 8k, jak v normálním turnaji. Zlatá charge? No, to byl raketomet. A navíc nechci hrát dneska charge. Nevím proč. Já mu střelím tu palici. Já mu ji střelím. Nějaký profesionál tohle. Ty vole. Samozřejmě Benji skin, že jo, nesmí chybět. Podle mě dáš kšiltovku. Buď chci kšiltovku, nebo
Kdyby se mi podařili sníst ty jabka na ten mobil nebo něco, že jo? Ale něco z těchhle dvou věcí chci. Jebe ti, ty mě ani nemůže vidět. Aha, on byl tam. A mě snajpl někdo jiný, ale to nemohl být ten tejpek. Třeba ten na mě nemohl mít úhel. Mám štrbory z jedné hry, no vidíš jíze. Proč nejde zapnout turnaj, prý to hraje moc lidí. Logicky, že jo. Počkej, jaká tady jde sám WP, nebo co tady se děje. Já si přebírám high ground, vole. Oh, ty kokot! Nepřebírám, jsem jokoval jenom. Ok, teď kempím tady. Radši by si vzal mobil nebo PC. Jakoby ty mobily tam jsou jenom Androidy, takže asi PC určitě. Radši bych Android. Jako nevím no, jako PC je lepší, ale nevím no. Zas mobil prodáš. Mobil ti koupí každý, že jo? Zas, když třeba dostaneš fakt 8 notebook za hodnotu 80k, tak jako to asi ti nekoupí každý, že jo? A hra mi dá 5 bodů. Jo? Že ty body za jabka nejsou body. Když žijete 15 minut in-game, máte 5 bodů. Takhle to funguje. Já budu tady nahoře, já nemám důvod chodit dolů. Akorát nemám moc shieldu, no. Chtěl by to někomu střelit palici. Tam ten pet? Nevím, asi jo. Du-du-du. Viděl jsem, že ho má 110 bodů? Ano, samozřejmě. Ano, přesně, těch 5 bodů se mi nepočítá teď. Teďka už mám třeba 6 bodů za placement, ale ty se mi načtou až v lobby. Ty kokot! Ok, to už nepíkuju. Kam, proč mě ten týpek jako píkuje pořád? To je tamhle v kouně, týpek. Dal bych si nějaký jinou skoup, dej. Kam, kdo mě střílí? A proč mě střílí hlavně někdo? Teď z toho nic nemají, kurva. Se jenom vejstí náboje. Kam, jak chci? To? Nejde mi to, seru jabka. To asi nebude, Pavle, pro tebe žádná šiltovka. Hlavně myslím si, že na tu tvoji palici ani nemají velikost. Jo, Shaggy. Ale musí jich žrát hodně. To vole, GG, jsem dead. Odkopali jste mě. Kecám. To jak fajtíte, že vás hitují do shieldu, kurva. Nice no, tak to je super. Teď bych tady fajtí půl hodiny a hojtnu do shieldu. Co je kurva? Ano, samozřejmě, snipe mě, jsi profesionální americký sniper. Accuracy 100%. Pozor, tady si tejpek myslí, že mě zabije. Ok, GG. Kámo, ty mě pořád budeš snipit. Idiot. Kámo... Já nevím, jestli ten tejpek ví, že z toho nic nemá, když mě snipí. Asi by mu to někdo měl říct, jakože když mě zničí zeď, že mu to nedá vod. Tyhle, to co jsem měl za blum? Kurva, to byl trash blum, dobrý. Tak choď na farmu, dvakrát jsou až 10 lidí. Jo, to se mi vyplatí, no. Za tuhle hru mám 25 jablek, už čtěte. 25 jablek? To je v pohodě, hodně v pohodě.
By the way, vzal to někdo nebo ne? Já nejdu tam. A samozřejmě to někdo vzal. A už je to moje. Uvu. Okej, nádhera. To jsou public? Ano. Že to já nemůžu nikoho pušovat, protože tím, že nikoho pušu, tak se sám sebe připravuju o body. Já to musím hrát do movingy. Počkej, tenhle crash pad mě asi neodpálí tam, na tu stranu už. On to mě neodpálí. Hej, čo, cnek! Dun, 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 dun. Tady je jebka, co mě snajpla. A milion procent. OK, beru si high ground. Kamparáče, to se neříká. To je pouze moje taktika. Musíš mít 5 milionů IQ, aby tě něco takového napadlo. Samozřejmě já mám. Kurva, to mohla být tak free hlava. OK, easy. No, to ty padají dva lidi, jak se máme proti, že jo? Kolik je? Tak 12, jak vidím. No a podobně, Euzanikem v roku 2020. Kolik tak budeš potřebovat bodu na čepici? Nevím. To nemůžeš uhodnout, že jo? Kurva. Ano, Kubo, když si dal 10 bodů na oceány, tak bys to už nemusel hrát. Už bys měl dostat skin. Akorát musíš počkat, až se dohrajou všechny turnaje na všech regionech. Si aspoň já myslím. Dává mi to i logiku. OK, delete it. Ježiš, tam bude problém. Aha. Kam jak tohle hru může hrát někdo kompetitivně?